get some tequila. Takže bazé lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska je tady to pokračování toho Asku a navazuje to přesně, protože jsem to natáčela v jeden den, takže si video užijte. A Natinka Z se ptá, věnuje se nějakému sportu? Nope. Natka se nevěnuje. A dost mě to mrzí a připadám si strašně. Ale prostě nevěnuju. A druhá otázka. Sleduješ anime? Nesleduju, protože já nevím. Nesleduju prostě. Třetí. Nejoblíbenější kůň s animacemi na SSO. S animacemi, s těma novými asi jsi to myslela. No, takže asi frýzáci si myslím. To by asi šlo, no. Jaká je tvá vysněná práce? Tak moje vysněná práce se určitě bude pohybovat, nebo pohybuje se okolo filmu. Upřímně je mi jedno, jestli budu kameramánka, nebo stříhačka, nebo... No, herečka už ne. Ale je mi to úplně jedno, co bych u toho filmu dělala. Hlavně, že by to bylo prostě u toho filmu. A hrozně by mě třeba bavilo být v nahrávacích studií a dubovat ty filmy, nebo ne jakože dubovat, ale sedět u toho přístroje a dávat to do toho filmu. To by mě strašně bavilo. Fakt jako ukrutně. A poslední otázka je fanfikce a teen fikce. Já nevím, jaký je mezi tím rozdíl, takže si to jdu vygooglit. Takže přišla jsem na to, že teen fikce jsou o pubertácích a vlastně o střední škole a tak, a fanfikce je o slavných lidí. A upřímně ani jedno nečtu, takže ti na to nedokážu odpovědět a upřímně ani jakoby fanfikce moc nemusím. A nějak nevím, nějak to není úplně můj žánr čtení. Takže děkuju za otázky Natce. Takže Terka H se ptá, kolik máš kamarádek? Dětí, to plus do videa. Let? Tam asi mělo být děky. Jakože děky, plus do videa. No, dobře. Na to ti nedokážu odpovědět, upřímně to je hrozně hloupá otázka. Na mě aspoň. Já tady nebudu počítat své kamarády. A ani nevím, koho můžu považovat za kamarádky. A nebudu to tady prostě počítat, ale děkuju za otázky. Za otázku. Zuzka se ptá, jaký je tvůj nejoblíbenější youtuber? Ment. V tuhle tu chvíli je to fakt Ment a toho mám fakt ráda. Vím, že hraješ Sims, protože jsem tě viděla na streamu Katky. A tak se tě chci zeptat, jaká je tvoje nejoblíbenější edice? 4, 3, 2, 1. Tak asi 3, to mám všechny dodatky a i doplňky a to. A to mě bavila fakt jakože nejvíc. Takže já, pro mě je to určitě 3, pak 4. A 1 teda byla, tu jsem ani nehrála a to byla fakt strašná, co jsem koukala na Let's Play. Takže 3, pak 4. Ale 3 mi prostě přijde lepší. Děkuju za otázky, Zuzce. A Terka K položila velice složitou otázku. Kdyby jsi si měla vybrat mezi jednorožcem a nekonečným počtem peněz, co by jsi vybrala? Bám. To je hrozně složitá otázka. Zase jakoby koně jsem vždycky chtěla, ale kam bych dala jednorožce? To bych si jako dala do prostě pokoje, nebo co? A nekonečným počtem peněz. Asi ty peníze, a protože bych mohla. Protože bych měla vlastně všechno, na co bych si přišla. O můj bože, to by bylo úžasné, abych měla tak dokonalý počítač, tak dokonalý podmínky pro natáčení. O můj bože, to by bylo tak úžasné. Ty, abych si mohla koupit kameru, pak bych mohla jezdit na těch koních. Já, co jezdit? Já bych si mohla koupit celou stáj? Já bych mohla vlastně všechny stáje. Všechny. Tak to je jasný. To je jasný, peníze. Už bych si koupila i toho jednorožce, já bych si zajenala i toho jednorožce. To víš, že jo, to je úplně jasný. Úplně jasný. Peníze, prostě peníze. Úplně jasný. Karolína O se ptá, máš taky furt erory? Ne, nemám, já jsem speciální a nemám. Nemám. Tady je vidět, jak ty erory nemám. Upřímně jsem si všimla, že na SSO kvůli těm errorům moc lidí nechodí, protože když se kouknu do friendu, který mám plnej a nemůžu se vás tam přidat, tak tam prostě mám maximálně 2 lidi, což je divný. A v klubu ani nejsme moc aktivní, protože to prostě nemá cenu. Tam přijdete a za 10 minut to spadne.
A jako ani se nedivím, že tam nikdo nechodí, protože to je šílený. Teď já to natáčím už prostě přes hodinu. A to oni jako, to je šílený prostě. Se nedá pracovat. Takže to byly všechny otázky, co jste tam položili. Nicméně já vám teď odpovím na takový častý otázky, na který se mě furt ptáte. A to je, můžu fr? Nemůžeš, protože prostě mám plný friend. Muže do klubu nenabíráme, plus máme takovou podmínku, že budeme nabírat vlastně jakoby kamarádky jenom těch členů, aby prostě mohli být spolu. Potom, můžu si tě přidat na Skypeu, Skype pro fanoušky nemám, takže ne, pokud si mě přidáš na osobní, ať si ho zjistila jakkoliv, tak jsi prostě jakoby, nebo jsi zablokovaný, já si to automaticky házím do bloku. Další otázka, můžu si s tebou zavolat a zahrát Star Stable? Já tohle nedělám, protože mě je to hrozně nepříjemný a fakt jako z toho mám strach, řekněme, volat si s někým cizím sama a jít si zahrát Star Stable v uvozovkách, protože absolutně nevím, co si mám představit pod pojmem zahrát CSO, protože na sesku se v podstatě nedá nic dělat, takže nemám představovat asi. Jo, můžu s tebou natočit video, z důvodu to prostě nejde a nejde to, protože kdybych natočila video s tebou, tak potom budou chtít další lidi. A když jim to potom řeknu, že teda ne, tak mi zase budou všichni nadávat. A proč teda ona mohla a proč teda já nemůžu a takyhle. A já nechci kvůli tomu hádky, takže se omlouvám, ale tohle prostě nejde. Jo, bude sraz na Sesku? Na Sesku sraz nebude z důvodu, že je to prostě o ničem. Jdete někam, kde přijde prostě miliony lidí, všichni budou křičet, můžu fotku, dáš mi fr, můžu do klubu a budou tam takhle všichni křičet, pak někdo začne bránit a řekne, nech prostě Natku na pokoji, už říkala několikrát, že fr nedává a zbytečně se tam sežene prostě sesype hádka a všichni se tam budou hádat, že si nestihli udělat fotku a prostě k čemu to je, to je prostě, já tomu nerozumím. V reálu prostě ten sraz chápu, protože to je něco úžasného vidět ty lidi a povídat si s nimi, to je hrozně velký rozdíl, ale prostě takhle ne. Na Sesku fakt ne, to se omlouvám, ale ne. Další otázka je, na jakém jsi serveru? Máš to v popisku videa. A to je EE1, Pancake Mountain, ale pokud si to potřebuješ zkontrolovat, tak je to v tom popisku. Plus tam je i písnička v outro, v intro. A další různý důležitý stránky, odkazy prostě. Budeme kamarádky. Upřímně na tuhle otázku jsem fakt alergická. A ne, prostě mně to přijde šílený. To je jak kdybyste přišli na ulici a zeptali se někoho, hej, hej, budeme kamarádky? A ten člověk udělá jenom, no jasně, v pohodě, víš co, jo, já tě neznám, ale jo, v pohodě. A pak, ale když tohle, jakoby tohle napíšu na to, že jako jestli jen tak na ulici někomu řeknete, budeme kamarádky, tak ona na to napíše, ale já o tobě vím všechno. A já, no, ale já o tobě nevím všechno a je to takový, jako kdyby ty jsi byla stalker a já nevinná oběť. Je to hrozně divný, já nevím, jestli to mají i tak v ostatní holky, co natáčejí, ale prostě já jsem v tomhle tom asi jiná. Ale fakt jako otázku, budeme kamarádky, to se omlouvám, ale ne. A nebo mi na to hodně odpovídáte, tak se seznámíme, to není problém. Nicméně já jsem teďkom v takovýhle pozici, řekněme, nebo já nevím, jak to mám vysvětlit, kdy prostě nemám sílu, ani nemám chuť si hledat nový kamarádky, takže to prosím respektujte. Jo, jinak jsem tam zapomněla říct, že je i obecně divný pro mě to také, se ptát na otázku, budeme kamarádi nebo kamarádky, protože přece když se s někým začnu bavit, tak jde o to, jestli si s ním začnu rozumět a nebo ne. Když si s ním začnu rozumět a on se mnou taky, tak je jasný, že jsme kamarádi. A když prostě ne, tak jsme v podstatě jenom známí. Takže pro mě osobně je to hrozně divná otázka tak či tak, takže snad chápete. Takže to bude asi všechno. Děkuju, že jste to dokoukali až sem. Jestli mi chcete poslat balíček, už mi přišly dva dopisy. Jestli mi chcete poslat balíček, dopis, tak mi napište na mou e-mailovou adresu, která je taky v popisku videa. A já se teda s váma loučím a zatím čus!